Čau, tohle je můj první tech a budu vám odpovídat na otázky, které jste mi položili prostřednictvím Facebooku. Ale první díl je tam toho víc, teď je prvních 20. Tak ok, takže jdem na to. První otázka. Kolik měříš? Já jsem celkem malej, takže asi 175 centiáků. Já pak ještě ty otázky a odpovědi vypíšu dole pod video. Kolik ti je let? 20 let. Jsem starý už, ne? Kde bydlíš? V Olomouci. A pro některý Olomouc není v Polsku. Je to v České republice na Severní Moravě. Odkud pocházíš? Z Olomouce. Jsi zadaný, nezadaný? Nezadaný. Oblíbená barva. Modrá. Jaké jídlo nesnášíš? No, je jich víc a upřímně si musím přiznat, že jídlo, které nesnáším, jsou vajíčka. Nemyslím ty smažený s knedlíkem, ty jsou strašně dobrý, s kečupem, pěkně, jak to krvavý, já. Ale ty pěkně, jak to plave, ty kousičky v té police, blé, ty vole, to je hnus, ty vole, aby si to mohl poblet. Ty vole, to neměl nikdy rád, nikdy jsem to nemiloval a nikdy tam mít rád nebudu. A pak ještě houby. Fuj, houby, tyhle, jsem si vyšte tak někam. Ne, blé, houby, smaženice, kulajda, ještě, fuj, kulajda, houby, tyhle, se smetanou, nebo co to je za hnus. Zima nebo léto, vzhledem k tomu, že zimu nesnáším, většině jsem navcípanej. A je to blbý počasí. Ne, že bych si ji nesnášel, ale prostě nemám rád to počasí, tu teplotu, tak léto. Tak tady mám od kámošky kačky, jestli ji nesnáším. Nesnáším. Mám tě strašně rád, ale nedokážu ti to vyjádřit, asi takhle. Jo? Je to v nové škole lepší? Jo, rozhodně, dálkové studium, nedálkový studium. Jestli jsem tam jednou za 14 dní, jenom odpoledne, takže mi to úplně vyhovuje. Proč ty jsi na mě tak hnusnej, když by to mělo být naopak? Já nejsem hnusnej, já jenom občas nemám náladu. Takže asi tak. Náladu. Občas máš takový řeči, ale za to tě mám rád. A už jsem se na to vyzvykl. A nevyměnil bych tě za nic. Máš nějaký zvíře? Jo. Čoklíka. Ročního. Yorkshire. Miluješ někoho? Ne. Nemiluji nikoho. A akorát se mi pár holek líbí, to je všechno. A že bych je miloval zrovna, jako takhle opět do ní byl blázen, to ne. Co si o mě myslíš? To by mě zajímalo, kdo to položil, tu otázku, já už jsem to tam. Co si o mě myslíš? Co si o to myslím? Počkat, to by to položil, tu otázku. Ale to se musím napít. Kofein trošku do palice. Myslím, že to byla Domča. Tak jsi super, pohodářka. Mám žena takovou jakási. Vysvětli mi to o té svatbě. Domčo, nic si vysvětlovat nebudu, prostě to neřeš. Prostě jak kdyby se nic nestalo, jo? OK. Jo? Jak se ti změnil život od skončení ČSMT 2012? Československo má talent, to už se mě ptali, jo. V takovém info. Takým info, novináři a jak jsem ji změnil, poznal jsem super lidi, našel jsem super místa, prožil jsem super časy a nevím, co bych tomu mohl dodat víc. Lidi mě poznají, myslel jsem, že zapomenou, že prostě už mě nepoznají, jenže oni mě znají, poznávají pořád, ale to je jedno, já to neřeším. Jakou nejdelší dobu jsi byl ve vztahu? Jo, tak to je dost těžká otázka, protože já jsem vystřídal tolik vztahů a já si teď nepamatuju.
Jak dlouho jsem byl nejdýl ve vztahu? Asi měsíc. Čím chceš být v budoucnu? Nevím. Chci vycestovat s ním do zahraničí, takže nevím. Může se cokoliv změnit. Nevím, fakt nevím. Jsi právě zamilovaný? Vůbec nejsem teď právě zamilovaný. Možná jsem si oblíbil některý lidi, některý holky. Možná se o něco jednou bude, ale momentálně nejsem fakt zamilovaný. Jaký alkohol máš nejradši? Takže alkohol, pivo, ale největší lahůdka pro mě je fakt whisky. Ať je to bourbon, ať je to skotská, nejradši s ledem pěkně vychlazený, pěkně k filmu, sednout si, to aspoň pohodě, pátek, víš. Pátek hezký, sklenka whisky, dobrý film, natáhnout se na pohovku a chill prostě, pohoda. Takže veškeré otázky a odpovědi napíšu tam dole do popisku pod video a napíšu ti i tomu Facebook svůj. Prostě tam napíšu ještě pár informací, které jsem tady neuvedl. Jestli chceš, tady odběr, like, dislike, to je jedno, komentář zanech, to je mi jedno. Můžeš se klidně ptát, abych připravil do druhého dílu další otázky. A mohu následně odpovědět. To bude asi tak všechno. Tak jo, konec.